Čau lidi, vítám vás u svého dalšího videa, ve kterém se teda znovu podíváme samozřejmě na playoff v rámci našeho ročníku 2020-2021, ve kterém hrajeme za Montreal. V současné chvíli hrajeme druhé kolo v rámci naší východní konference a hrajeme tentokrát na ledě hostů, to znamená na ledě Buffalo Sabres. No a tam teoreticky můžeme ukončit tenhle ten zápas, protože v současné chvíli vyhráváme 3-1, přestože jsme prohráli první zápas, tak zbyly 3, jeden venkovní a potom dva domácí jsme dokázali ovládnout. No a pokud se nám podaří urvat i tady tenhle ten, tak už postupujeme dál, postupujeme zase o krůček blíž k tomu, aby jsme se dostali do vysněného finále Stanleyova Oceanu v pohár. No a jak vy jste mi i sami psali, ještě jsem se nerozhodl, jestli natočím už i vlastně finále konference, to znamená všechny zápasy, a nebo natočím až finále jako takové. Každopádně, máme před sebou další velice těžký zápas a doufám, že nám to vyjde, protože pokud by nám to vyšlo, tak bychom si mohli i trošičku odpočinout, protože upřímně řečeno, těch zápasů v té první sérii jsme měli fakt hodně. Bylo to proti Tampa Bay, pokud jste neviděli videa, tak se na ně podívejte. Pokud jste viděli, tak samozřejmě víte, že ta série byla dlouhá, byla až na 7 zápasů a prostě to nevypadalo pro nás úplně v některých momentech dobře. A já tady hnedka trefím tyčku, tak jo. Ale poté získám puk. A poté o něj přijdeme. Dobře. Jinak lidi, abych na to nezapomněl, dneska je nejspíš středa, to je pro vás, pro mě ne, pro mě je úterý. Každopádně nejspíš to vydám ve středu a ve čtvrtek bych měl streamovat. A z největší pravděpodobnosti už by také měla být nějaká, řekněme, vánoční soutěž, nebo minimálně teď v nejbližší době byste se o té soutěži měli dozvědět. Takže budu rád samozřejmě, pokud dorazíte na stream, na Twitch kanál twitch.tv/lelek_cz, protože i tam bude ta soutěž, nebude pouze tam, ale když byste si chtěli prostě zvýšit šanci, tak bude fajn, když budete sledovat právě i streamy. Jinak ještě nevím přesně, v kolik bude začínat, ale pokud bude stream, tak bude právě ve čtvrtek, protože jinak mám teďka docela zase busy týden, takže doufám, že to nějakým způsobem vyjde a že se na to nějak nakonec dostaneme. Patrick Laine měl prostor na střelu, to nebylo dobrý, to nesmí, takhle Patrick Laine střílet nesmí, to by nám mohlo dělat problém. Díky tomu jsme v podstatě prohráli ten první zápas, tam si Patrick Laine připsal, myslím, že 2 góly. Každopádně tohle jsem chtěl říct jenom takhle na úvod, teď už se samozřejmě budeme soustředit především na zápas. Díky moc za všechny vaše komentáře pod tady tuhletu sérii, případně pod sérii za golmana. Jsem strašně samozřejmě rád za to, že mě takhle podporujete. No a jinak zatím, co se týče střela, tak 6-0. A ne pro nás, pro soupeře. Jsme to tam mohli vidět, že soupeř měl v tenhle ten moment už 5 střel, plus teďka v tuhle chvíli, než Price vytěsnil tady tenhle ten kotouč, tak stříleli taktéž na jeho bránu, takže to byla střela dokonce už 6. No a ta naše tyčka, která byla sice na začátku, tak jako střela se samozřejmě nepočítá, protože tam brankář Buffalo nemusel zasahovat a tím pádem tam ten prostor, řekněme, nebyl tak důležitý. Tak, tady si musel zasáhnout, já jsem chtěl tu první střelu, neříkám, že zrovna tím backendem to úplně asi mohlo vyjít, ale říkal jsem si, hele, ta střela první už prostě musí přijít. Tak, tohle v pohodě, tohle až za bránu. No ale tohle, dobře. Z tohle se dostaneme nakonec do útočného pásma, trošičku zvláštní situace. Nejsem si úplně jistý, jestli to nemělo být jako icing, ale nezapískalo se to, pro nás je to samozřejmě jedině dobře. No ale co se týče střel, tak ty i buly nám, nebo spíše co se týče buly, tak podobně jako střel, tak nám to zatím úplně nevychází. Každopádně Tatar, ten má prostor, má také rychlost, ještě nahrává zpátky. Markström se tam na tu střelu případně počkal. Jsem byl tak nějak zvláštně pozastaven, řekl bych klidně téměř nedovoleně, ale dobře. Tak já teďka půjdu střídat, byl jsem tak nějak hezky u toho našeho, už u té naší střídačky, takže by byla škoda, kdybych ten moment nešel střídat. Tam myslím si, že by to zbytečně mohlo zkomplikovat celou situaci. No a zatím se stále na první gól čeká, každopádně my tady máme první přesilovku, minutu a 13 dní, tady teď v tuhle chvíli už využijeme snad i my. Doufejme, že menší část té přesilovky a že třeba se nám podaří získat z toho nějakou tu výhodu a nějaký ten gol. Tady je to škoda, že jsme to nedokázali nějakým způsobem využít toho, že ten hráč nedokázal využít, nebo spíše vyhodit ten kotouč přes všechny čáry. Tak. Dobrý. Jsme tam našli zpátky. Taková přiťukávačka. Jedna rychlá na mě, rychlá zpátky na něj. A je z toho gol. Brandon si tedy připisuje důležitý gól a využívám přesilovku, tak to má být, tak to má být, to se nám teďka v tuhle chvíli podařilo. My z toho máme samozřejmě taky plusový bod. No díky tomu samozřejmě teďka v tuhle chvíli se ujímáme vedení v tomhle případném rozhodujícím zápase.
Dobře, to byl loket, takže proti hráči půjdu ven. Pokud nedokážeme využít tady teďka v tuhle chvíli to rozestavení 6 proti 5, což se nakonec tady nepodařilo. Velká škoda, že jsem to nedokázal v ten moment nahrát zpátky na tu druhou stranu, tam by pro mě zase mohlo jít klidně střela z první a dorážka, nebo dorážka, střela z první a gól. Ale nic se na to nemění, protože tu druhou přesilovku, kterou jsme si teda vykladovali my sami, tak jsme dokázali využít, ne sice s naší maličkostí na ledě, ale hlavně, že jsme dokázali využít. No a dostáváme se tady tím pádem do dvougólového trháku a doufujeme, že tady tenhle ten trhák už budeme jenom teďka v tuhle chvíli nějakým způsobem navyšovat a že Buffalo se začne pomalinku připravovat na dovolenou, protože to by bylo samozřejmě super, jinak teď jsem to zkoušel hodně rychle, tak abych ještě překvapil soupeře tím, že tam přijde ta rychlá nahrávka, to mě nakonec nevyšlo. Ale zase hrajeme hezky teďka obranou hru, protože prostě vyhráváme 2-0, tam si myslím, že v tenhle ten moment by byla škoda, kdybychom to tak nehráli. No dobrý. Markström musel zasahovat, dokonce to vytěsnil až mimo hrací plochu, takže z toho máme další buly v útočném pásmu. No a pokud se nám budou dařit i ty důležité buly, tak by tady tenhle ten zápas nemusel být tak dramatický jako ten minulej, protože ten minulej ten byl opravdu až, řekněme, až do poslední minuty, řekněme, téměř nerozhodnutý, protože přestože jsme vyhrávali celou dobu 1-0, tak skoro 1-0 prostě není úplně velký náskok. Tak já teďka budu ještě týmovější a budu střídat opravdu na ten moment rovnou, kdy mě trenér řekl. Nepůjdu si teď v tuhle chvíli prodloužit to střídání ani o kousek, ani o to jedno útočné snažení, no, ale nic z toho dalšího se tady nestalo. Co se týče střel, tak jsme nakonec dorovnali soupeře, přestože oni měli na začátku 6-0 ty střely. Tak co jim teďka v tuhle chvíli z části zlomilo vás, ne úplně, ale minimálně jim to tak nějak trošku snížilo ty šance, tak to jsou ty oslabení, které měli, protože obě dvě oslabení, které měli, tak my jsme dokázali využít, takže přesilovky zatím 2 ze 2. Skvělý číslo pro nás osobně, protože teďka v tuhle chvíli opravdu jsme se díky tomu dostali do vedení, no a pokud my jim nenabídneme něco podobného a oni naopak nám třeba ještě něco takového nabídnou, tak si myslím, že by tenhle ten zápas opravdu mohl dopadnout dobře. Teď tady jsme trošku šermovali o ten kotouč a to nám nakonec úplně nevyšlo. Price dokonce rozehrává, dobře. Price se toho nebál. Tatar teďka ale byl odstavený od kotouče. Jsem tam neměl hokejku na to, aby střílel nějak jako líp z první, takže jsem to zkoušel najít zpátky na tu modrou, což se na chvilku podařilo, ale bylo to bez střely. Bylo to bez střely, tím pádem řekněme bez šance na to tam teďka dát ten gol, což je samozřejmě velká škoda. A tady se nám otevírá nějaký prostor. Bohužel tam byla asi zablokovaná ta moje nahrávka, protože tam jsem teda nemířil takhle přes ten mantinel. Tady dobrý obranný zákrok. No, z našich obránců přesto všechno, na chvilku se tam ještě i soupeři dostali ke kotouči, ale už opravdu na chvilku. Myslím, že Aberg taky chtěl jí střídat. Každopádně vystřídáme. Dokonce jsme ani nestratili ten kotouč, přestože to byl takový všelijaký ten přechod přes tu modrou, tak nakonec, jak můžeme vidět, tak tam byl dokonce zase zákrok brankaře, tím pádem další buly v útočném pásmu. No a my jsme skoro v polovině zápasu, lidi. Tady ten zápas zatím utíká relativně rychle a zatím bych řekl bez problému, protože musím teda zaklepat. Protože zatím nebyly žádný naše oslabení, nic podobného. Opravdu jsme nenechávali moc soupeřovi prostor a tohle škoda. To je přesně ten moment, kdybych já měl dát ty góly. To je přesně ten moment, kdy se mi to tam otevře a v ten moment prostě bych měl střílet o něco přesněji, tak abych opravdu trefil tu skulinku, která tam vždycky je. Tady tohle byla daleko těžší střela, řekněme, tam v ten moment to prostě opravdu bylo hodně ze štěstí, kdyby to nějakým způsobem vyšlo, což se nakonec bohužel tady nestalo. Tatar, taky dobře, stejně jako vlastně jakoby v podstatě celý tým, tak jsme se hezky vrátili zpátky do obranného pásma. No a teďka rychle zpátky, Patrik Laine, ten by tady se určitě chtěl prosadit. Ne, stále ne. Ani teď ještě ne, ale teď už by snad už to mělo být. Je tomu tak. Tak, rychlý nahození, já už bych měl jít střídat, ale to tady zkusím ještě trošku s tím forčekem aspoň protáhnout, to se nám podařilo. Dokonce jsme tam teda zastavili jednoho hráče, nevím, jestli to pro nás plus nebo minus, ale nic se naštěstí nestalo.
No a 5,5 minutky do konce druhé třetiny. Ještě by to chtělo ten jeden gól, pokud bychom šli do ještě jedno brankového, nebo spíš tříbrankového vedení, tak si myslím, že ta třetí třetina by byla a potom už o to jednodušší. Takhle naopak stále je ten prostor i na straně soupeře, tak aby to ještě dotáhl. No, jestli nejsem, aha, dobře, tak Price ještě rozehrál. To nevím, jestli bylo správně, ale dobře. Jsme dokonce hráli, pokud se nepletu, přesilovku. Ne, jsme to zablokovali. Tak já půjdu střídat. Tam teda Priceova rozehrávka podle mě nebyla úplně správná, ale naštěstí se tady nic hrozného nestalo. No a nakonec tady druhá třetina končí stejně jako ta třetina první, to znamená za stavu 2-0. Schválně mě teďka zajímají ty přesilovky, protože si nejsem úplně jistý. Jo, měli jsme nějakou přesilovku, ale to teda jsme dohrávali v našem oranžovém pásmu, řekněme pod tlakem soupeře. Buffalo jim už jasný, že prostě musí jít směrem dopředu, že musí i v tom oslabení případě se snažit nějakým způsobem prosadit, což se jim naštěstí tedy nepodařilo, ale opravdu vzhledem k tomu, jaký měli styl v ten moment, tak mě ani nedošlo, že bychom hráli přesilovku, tam opravdu jsem si myslel, že hrajeme úplně klasicky oslabení. Tady jsem mu to sice vypíchl, ale jsem pomalej. Ale tak, já tohle beru. Sice nevím, co si tím jako teďka v tuhle chvíli Buffalo zamýšlelo, že to takhle dovezli zpátky Markstrémovi, ale já to beru, protože v ten moment prostě tady máme bully a pokud by to asi dokázal ten náš hráč vyhrát, takže si proto budu moc dojet já, tak by to bylo jedině super. Něco podobného se stalo, ale bohužel na druhou stranu. To znamená, že to dostali soupeři. Oj, tak ten hráč asi byl moc blízko na to, abych mu takhle dokázal nahrát. Price každopádně hezky drží. Tak jsem to měl zjít na sebe, škoda. Mně tam přišlo, že jak jsem tam hezky objel toho hráče, že tam tím pádem bude prostor na tu nahrávku na tu druhou stranu. Nakonec tomu tak úplně nebylo, ale tady zase jsme dokázali teďka zakročit. Teda jsme se zavazili s vlastním hráčem především. Zase nahrávám teda no. Zase jsem teďka nahrál, ale tak protože bych to měl maximálně na backend, což prostě pro mě není teďka v tuhle chvíli silná strana hokejky, tam si myslím, že to jakoby je adekvátní, proč bych nahrával. Ale tohle zvládli hezky Buffalo. Tak pozor, Buffalo se ještě snaží vrátit do zápasu. Tady tohle nebylo vůbec špatný v finále. No a já bych měl víc střílet, protože teďka v tuhle chvíli už by to chtělo, zase mi tam padla klidně nějaká, řekněme, střela ze štěstím. Ale Mark se jen drží. Teď jsem tady trošku teda doufal, že to bude střela z první jako z nápřehou. Tady tohle byla teda asi ne úplně střela z první, bylo to prostě klasicky zápěstím, ale gol z toho nepadl. Každopádně doufejme. Propadlo mu to, ale bohužel ne do branky. Ale tohle bylo přesně ono, co já bych chtěl teďka takhle dávat ty góly. Kdyby to takhle vždycky hráči vyhrávali hezky na mě, tak by to v ten moment bylo úplně super. Tak nahrál jsem na poslední chvilku. To je takový... OK, dobře, ten náš hráč se ani neotočil, víš co? Jenom bylo vidět, jak prostě ten puk nezíská a potom ještě dá prostě tady faul. No, aby se nám to ještě neskomplikovalo tady tímhletím faulem. Nakonec naopak ještě my si zahráme přesilovku, ale... Teda, je to zase o ten gól, takže jsme v podstatě v podobné situaci, jako jsme byli minule proti Tampě. No, Markstrém drží. Markstrém si mě hlídá. Bohužel tady s těmahle úhlama. Přestože tam vždycky tam na malou chvilku ukáže ten prostor, tak vždycky pouze na ten nejkratší moment, tak aby mě pouze tak nějak nabejtil, abych tam zkusil vystřelit a to je ten moment, kdy se tam potom on zase samozřejmě vyznamená pěkným zákrokem. Ale já budu střílet. Já teďka prostě budu střílet lidi a budu doufat. Budu doufat, že to nějakým způsobem vyjde, protože já věřím tomu, že prostě ta šance tady prostě teďka v tuhle chvíli na to rozhodnout tenhle ten zápas je. A tím pádem by byla škoda, kdyby jsme to teďka nějakým způsobem nezvládli. Střela z první teda, ale strašně pomalá. A teď už teda zpátky v 5-5. No a hnedka z toho střela na druhou stranu.
teď, ale teda já bych tady měl být rychlejší. Ten mi ten obránce jakoby nepovolil ani tu kličku, já jsem se tam snažil narvat, tak abych mohl jakoby to rozhýbat na potom případný backend, ale nevyšlo to teda jako vůbec. Tak aspoň teďka jsme se zase, řekněme, dokázali prosadit hezkým obraným zákrokem. Ne, prostě mě nepustí s tou střelou. No tak. Ale byla zase trošku horší střela, přiznejme si to. Tohle se nám zase úplně nepovedlo, ale tak teďka dobrý, jsme hráli dobře aspoň dozadu. Jo, že jsme tam teďka xkrát prostě tam někoho srazili k ledu, případně tam vypíchli tu ten rozhodující moment, takže já si myslím, že tenhle ten moment zase jakoby pro nás nebylo až tak hrozný. Ne, škoda, že se na to nepočkal ten můj spoluhráč až za tou bránu. To tam mohli jakoby rozjíbat, takhle jsme o ten kotouč bohužel přišli. Tak pojďme asi dopředu. Mě prostě sejmou, úplně permanentně, jak já se dostanu ke kotouči, tak mě sejmou. To prostě jakoby bohužel, přesně jak i vy jste psali samozřejmě, tak jakoby je tohle moje první sezóna, ještě nejsem tak zdatnej, co se týče jakoby udržení toho kotouče a podobně, nemůžu se na to úplně stěžovat, to jako vůbec. Každopádně máme vyrovnáno lidi. 2,5 minutky před koncem, tak nám tady ještě Buffalo vyrovnalo tady na ten zápas. A to je trošku škoda. To je trošku škoda, že se stalo. Doufejme, že nebudou úplně otáčet tenhle ten zápas. No, pokud jim necháme tolik prostoru, tak by se to trošku bál. Ježíš Maria, kolik já tam spálím těch šancí, to je škoda. Tady zase přesně jako ten moment už mohl nastat. Každopádně máme přesilovku, minutu 50 před koncem tohoto zápasu máme přesilovku. Trenér nás tam teda nasadí až na poslední 20 sekund, což mě teda trošku mrzí. Myslím si, že kdyby nás to nasadil dřív, tak by to možná bylo lepší, ale dobře. Nemůžeme si stěžovat. Naopak pozor, tady ještě jsme zrovna vyjeli z té střídačky, protože ten moment tam to mohlo taky dopadnout jakkoliv. Tak nic. Tak pozor teďka ještě. Dobrý. Tak jo lidi, tak jdeme do prodloužení. Jdeme do prodloužení, ve kterém se stále ještě může rozhodnout o tom, kdo tady postoupí, nebo ne postoupí, ale kdo teda se dostane do toho finále, protože samozřejmě pro Buffalo by to bylo jenom z části dotažení tohoto, této série. Pro nás jde o případné ukončení této série. No a pokračujeme klasicky 5 proti 4 v tomto prodloužení, takže uvidíme, jak se na něm bude dařit. Slovka nám teďka v tenhle moment končí, ale ještě se tady rozjíždíme do jednoho útočního výpadu. No, to je škoda, že to neměl na první. Mark se nereagoval na tu první střelu, kdyby to tam teďka zkusil z první tam na tu střelu z boku, tak by to tam podle mě klidně i prošlo. Takhle se stále ještě nerozhodlo a teď už samozřejmě Buffalo hraje v plném počtu, takže o to složitější to teďka pro nás jakoby případně bude. A já mu to furt budu házet na tu lapačku. Na druhou stranu neměl jsem teďka úplně kam jinam. Jo, zase jako teď si musíme přiznat, že tam prostě na té levé straně případně ten prostor úplně nebyl. Tam bych musel o to víc jako to trefit, ten růžek. Což upřímně řečeno vzhledem k tomu, že jsem už asi 4x netrefil ten pravej, tak si myslím, že ani ten levej mě teďka v tuhle chvíli nevyšel, ale mohl bych to zkusit určitě, pokud dostanu ještě šanci, protože teďka se tady zajíždí další útok ze strany Buffalo. Teď jsem teda chtěl střelu z nápřahu, ale evidentně si to řeklo, že ne. Protože tenhle ten moment teda to by mohlo vypadat podobně jako ta střela od Pastrňáka, kterým dával svůj 25. gol v téhle sezóně. No, tyčka. To je škoda. Tak jsem šel střílet, dobře. Ale dobrý, v pohodě. Aspoň jsme hezky udrželi to pásmo, dokázali jsme tam protočit, vystřídat. No a pojďme ještě dál, no, ještě stále hrajem. Ještě stále hrajem. Prodloužení prostě trvá a není ještě rozhodnuto. Ještě vůbec není rozhodnuto a stále nevíme, jak to teda celé dopadne. Tady, co jsem měl dělat, pro boha.
To je prostě, když mi to nahraje, mezi dva hráče, tak jako co čeká, jako ještě mi to nahraje tím stylem, že bych to stejně musel střelit s první na prvním backendem, což ten moment vůbec nedává smysl. Rozhodnuto, tak jo. Škoda. Prodloužení jsme tam měli nějakou tyčku, nějakou tu šanci, ale nakonec ne, nakonec je to opravdu Buffalo, který teda ještě prodlužuje tady tuhletu sérii, takže ještě nejsme u konce. Ještě pokračujeme dál, tím pádem tady i z téhleté série uvidíte minimálně ještě jedno další video, možná ještě další dvě, protože série teďka v tuhle chvíli tedy 3-2. A tím pádem ještě stále šance na to, že nám to tady Buffalo zase vyrovná na poslední sedmý zápas. Každopádně nebudu dále zdržovat lidi. Užijte si zbytek tohoto dne, případně ve čtvrtek dojděte tady na stream, pokud bude možnost a pokud tedy ten stream bude, což já doufám, že bude, takže budu rád, když dorazíte. No a uvidíme se zase příště, mějte se krásně a držte palce, protože zase stejně jako minule i tentokrát jdu hnedka potom natáčet a snad už to teda vyjde na domácím ledě, to by nám mohlo pomoct. Mějte se krásně, čau.